Já nejsem Dan. A není ani den? Něco se muselo stát špatně. Už vím. Ztratil jsem úvod expresu. Takže vám ho kompenzuji. Aspoň tady na Praha Eden. Tady máte Dana. Ve čtvrtek 19. listopadu představila Správa železnic další plány na modernizaci Masarykova nádraží v Praze. Na rozdíl od minulých let, kde se chtělo nádraží zrušit, se dnes bude rozšiřovat. Díky dlouhoplánované trati Masarykovo nádraží Ruzyně-Kladno se zvýší provoz na nádraží a proto bylo rozhodnuto rozšířit počet kolejí ze stávajících 7 na 9. Rekonstrukce se dočkají také nástupiště, přístřežky, osvětlení nebo informační systém. Dalším zásahem do nádraží bude nová plocha s parkem, která se bude nacházet nad nástupišti a bude tvořit nejen odpočinkovou zónu pro cestující, ale i pěší spojení ulic Opletalova a na Florenci. Výletní tramvaj T3 Coupé vyhrála další designovou cenu. Tentokrát zabodovala v německé designové soutěži. Podle poroty se designérům povedla inteligentní interpretace historického vozidla, čímž vytvořili most mezi tradicí a designem. Zdá se proto, že se kupéško pomalu, ale jistě stává další ikonou Prahy, jak potvrzuje předsednictvo dopravního podniku i další skvělá umístění v podobných soutěžích. Dopravní podnik Bratislava se rozhodl omladit svoji tramvajovou flotilu. Chce tak dosáhnout vyššího zájmu o cestování městskou hromadnou dopravou. Vypsal proto soutěž na nákup 30 jednosměrných nízkopodlažních tramvají, které mají zvýšit komfort cestování ve slovenském hlavním městě. Dopravní podnik o ní informoval pomocí tiskové zprávy. Cena je předpokládána na 89 milionů eur, tedy 2,34 miliard korun. Zatím poslední zakázku vyhrála Škoda Transportation se svými 30 tramvajemi 29T a 30T. Nově zvolená rada Středočeského kraje navrhuje zrušit jízdné zdarma pro žáky a seniory v regionu. Ti mohou při současném nastavení využít nejen státní slevy 75%, ale také si zbylých 25% vyžádat zpět od kraje. Systém je ovšem podle radního pro veřejnou dopravu byrokraticky složitý a stojí několik milionů ročně. Řekněte, není to jeden z méně kontroverzních způsobů šetření ve veřejné dopravě, nežli rušení spojů? Městská část Praha Čakovice zrušila soutěž na opravu vlečky vedoucí bývalým cukrovarem, která má přivést železniční dopravu do čakovického sídliště. Dokumentace obsahovala chybu a městská část se rozhodla soutěž raději zrušit. Podle starosty městské části bude tato soutěž vypsána znovu a snad již správně. I přes tuto nepříjemnost by práce měly začít v prvním čtvrtletí příštího roku. Rekonstrukce zahrnuje opravu tělesa vlečky, rekonstrukci přejezdů a projekt nového nástupiště. Na pražském Tišnově vzniklo nové cyklistické depo pro rozvoz balíků. Praha se tímto způsobem přepravy věcí zařazuje mezi jiná evropská města, kde je tento způsob běžný. Mimo snížení znečištění ovzduší a zabíraného místa mají kola výhodu například v tom, že neníčí chodníky při parkování na nich a obecně je pro ně parkování jednodušší než pro dodávky. Přepravovat budou především menší zásilky. Ale některé typy kargokol dokáží převést třeba více než metr vysoké zboží na paletě, vážící do 250 kg. Leo Express nabízí k adopci sedačky ve svých vlacích. Tímto způsobem chce zlepšit svůj ekonomický stav. Za minimálně 5000 korun si můžete koupit sedačku a nechat si na ní vyrobit libovolný nápis. Tyto peníze se vám poté převedou na Leo kredity, navíc s bonusem 30%. O svou investici tedy nepřijdete. Zítra, tedy v pátek 27. listopadu, končí poslední velká výluka tohoto roku mezi vozovnou Pankrác a Pražského povstání. Kvůli snesení kolejového přejezdu bude přibližně do 15 hodin přerušen provoz mezi vozovnou a náměstím Bratří Synků. To bylo z dnešního Expressu vše. Děkujeme, že nás sledujete, sledujte nás i na sociálních sítích, já se na vás budu těšit u úterního videa a pak už někde v teple pod střechou.